18 miliard korun. Tolik činí v pražském rozpočtu na příští rok rezerva na investice. V tom, na které projekty by tyto peníze mohly padnout, má už vedení radnice jasno. Určitě navazujeme na Dvorecký most a Rohanský most. Na Dvorecký most už je soutěž, to je důležitá akce. Rohanský ještě v soutěž neproběhla, ale je vyhledávací studie. To je příklad jako dvou projektů, na kterým pokračujeme. Pražská koalice chce dále navázat i na projekt moderní koncertní síně. Budova by tak mohla vyrůst na břehu řeky u Hlávkova mostu blízko stanice metra Vltavská. Je to vlastně místo, které by mohlo jako zahájit takovou jako radikální přestavbu poměrně zanedbaného území těch Bubnů, takového jedno z nejvýznamnějších pražských brownfieldů. Na proměnu území i na slavnostní otevření koncertní síně si ale Pražané ještě počkají. Na téhle záležitosti se budeme věnovat, nicméně nutné si uvědomit, že příprava toho projektu se ještě potáhne a rozhodně se nezačne stavět koncertní síň v tomto volebním období. Přece jenom mělo být vlastně o první velkou moderní budovu v Praze a takovýto projekt je nutný důkladně připravit. Nová koalice už má jasno i v tom, na které projekty naopak navázat nechce. Ruší se tak například plán na vybudování nové galerie moderního umění na Letné. Jsme zamítli to místo a to kvůli tomu, aby vlastně nedošlo k většímu dopravnímu zatížení toho prostoru. Další záměr bývalé pražské vlády, který se nejspíše nedočká realizace, je umístění slovanské epopeje na výstaviště v Holešovicích. O tom, kde se nakonec obrazy objeví, radní momentálně diskutují. Natálie Forsterová, Televize Praha.